Tak zkuste zaklusat. Měníte směr. Dobře. A znovu. Lepší, lepší, lepší. A klukrou. Ahoj, Heli. Ahoj. A proč jste tady? Tož to je ten maloch ještě náš, víš? Ještě nebyl v hale. To je zatím ještě... Zatím ještě... Co? No, mlaďocha. Teď bude na jaře 3 lety, ale obsedali jsme ho v prosinci. No. Jednobarevný peň. Ano. Bacha, bacha, bacha. No, tento, ten, on je, víš co, on je po kvodrovi, jako z peňky maminky. A je to většinou velký. No, ale mám tatínek je malinký, takže, no, on nebude veliký. No jasné. Ahoj. Tak ještě změňte směr. Teďka srozumitelnější ta pobídka. Víc pravou nohou. Chceš doleva? Tak pravou nohou. Jo, ty ho furt povízíš oběma dvěma. Nesmíš jak na starém koni. Jo? Vždycky jenom tou vnější. Jo? Zatím ho neohýbáš. Potřebuješ jenom tou vnější ho posunout do směru. Jo? Když jdeš do nějakého oblouku. Víš, ať ho to nemáte. Jo? On pak neví, kam má jít.
Tak, znovu nakousej. A zkus jenom vnějšíma pomůckama ho zatočit na kruh. A jenom ukáž tou vnitřní rukou, kde ji bokem od koně. Ano, ukáž a pobízej. Tak, výborně. A ještě jednou. A zase jenom do boku vnitřní ruku. Pobítka, pobítka, lepší. A zkus změnit směr. No, klepni, bič máš. A stejně tak zase malý kruh. Výborně. Ještě jeden malý kruh a potom můžeš přejít do kruhu. Super. No. Tak. A ještě zkusíme zacvávat na obě dvě ruce, jo? Takže změnit směr. Výborně. A zase přehodit nohy, pobízí už pravá, levá nepobízí, pobízí. Teď už musí pobízet, protože musíš ho rozhýbat, anebo bíčíkem, no? Co to je za otěže? Naše. A co má dosty? No, on chodil se dvojíma zatím ještě, víš, dneska je poprvé jenom s jedním. Tak, zkus naklusat. Bíčíkem po pleci, když tak. Pojď, pojď! Dobrý. A pro. Plusa. A nacvála. Hezky.
plus. A kroužek.